Dobrý večer, děkuji za slovo. Anna Vinklárková, organizace Arnika. Vážená paní starostko, vážení zastupitelé, já vám tady řeknu něco, co asi víte i beze mě. Když je něco v prezentaci zelený, tak neznamená, že to bude nějaké ekologické nebo udržitelné řešení. Je to jenom zelený v té prezentaci. A když je něco v prezentaci průhledný, tak to neznamená, že to tam nebude. Jenom to znamená, že je to v té prezentaci průhledný. A pokud mi někdo řekne, že o ničem nic neví, tak je to opravdu podezřelý, zvlášť, že je to architekt projektu. Když pan architekt řekne, že v budově, která má mít, teď jestli se nepletu, 515 metrů čtverečních, tak si tam představte třeba tenhle sál skoro, jo? Tak když mi řekne, že neví, co tam má být, tak je to opravdu podezřelý. A s někým takovým se tady bavíme. Bavíme se tady s investorem, který tlačil stavbu obchodního domu na náměstí v pražské památkové rezervaci v centru města. Nějakým prapodivným způsobem to protlačil přes orgány magistrátu. Ale neprošlo mu to, protože z toho všimli občané, my nevládky a neprošlo mu to o ministerstva místního rozvoje ani ministerstvo kultury. Ty všichni se proti tomu ohradili. Ohradila se proti tomu Praha 1, ohradil se proti tomu magistrát. Nikdo to nechce nebo nechtěl, magistrát teď otočil, vůbec nechápu proč. A my se tady vůbec o tom bavíme. Já doufám, že řeknete jasné ne stavbě na náměstí. A když tady slyším od pana radního, že komise rozvoje Prahy 1, jejíž jsem taky členkou, řekla, že není pro schválení memoranda v tuto chvíli, nebo za nějakých podmínek, nebo že by to mohlo být třeba ještě nějak jinak, tak to vůbec není pravda. Komise v tom usnesení řekla úplně jasně ne stavbě na náměstí. Řekla, že to je věc, která je úplně jasná a která nemá být zpochybněna a že náměstí v pražské památkové rezervaci je něco nedotknutelného. Je to prostě něco tak hodnotného. Ta pražská památková rezervace není jenom o nějakých panoramatech. Ta je právě o tom veřejném prostoru. A pokud tady v Praze 1 ještě chceme nějak žít, tak ten prostor se musíme starat a musí podle toho nějak vypadat, že tam třeba v době klimatické změny budou nějaký stromy a nějaká možnost zasekování vody. A ne, že si investor vymyslí, že bude stavět na náměstí obchodní dům a teď ho nějak přejmenuje nebo přetvaruje, to je úplně jedno. Ale já doufám, že řeknete jasné ne stavbě na náměstí, protože ten investor koupil hotel s náměstím, ne hotel se stavebním pozemkem. A on to moc dobře ví. Takže já doufám. Takže já doufám, že to jednoznačně odmítnete a všem zastupitelům, kteří to udělají, děkuji, protože to je něco, co bychom opravdu na Praze 1 neměli dopustit.